Tomáš Blaha. Tomáši, úporná snaha soupeře v poslední minutě málem rezultovala ve srovnávací gól. Tak určitě, jak říkám, no, tak tady ten zápas má 40 minut a hraje se do poslední sekundy, kluci tam nechali všechno a 3 body si vezem domů zaslouženě. Soupeř v poločase vyměňoval brankáře. Vnímal jste tuto změnu vy z postu útočníka? Tak abych řekl pravdu, tak ani jsem si toho nevšiml, protože fakt ten zápas byl rychlej a na tady ty detaily opravdu není čas. A já jsem hlavně rád, že jsme to vyhráli a jdem dál. Kvůli časové úspoře se před tímto utkáním neupravovala ledová plocha. Vy jste technicky vynikající útočník. Pocítil jste to na svých kličkách a technické hře? Tak trošku, jakoby, já myslím, že tady víc hráčů jakoby, má tu práci s hokejkou lepší než já, ale museli jsme to tomu přizpůsobit, jo? Tak soupeř měl stejné podmínky a myslím, že... Tomáši, dovolte mi poslední otázku. Hráč Gajda. Děkuji za rozhovor.